No? Potom vám to ukážu. No, zavolej Kačíněka, zavolej babičce. Rámku nech toho. Kači, už voláš? Jo. Halo, babička. No, že... Tady je metro. No, Krteček jede metrem. Tam. A je to. Lidko? Teď vám nerozumím, co to je mož. Jo, mrož, ano, mrož. To není mož. To ne, to je myška. Týka. Myška, no. Tady je. Kačenko, pastelkama se neháže, pastelkama se jenom maluje. No a dívej to tam, Kačence. Hezký to vrať, tak. Víš, potom ti to ukážu, no pak se budete koukat. Co pak? Odpočívaj. No, odpočívaj. Jste televizní diváci teda. Kači, zavři pusinku, ti tam něco nevletí, tak. Zase, Adi, zase. Víš, že to nejde natáčet. Potom ti to ukážu, teď ještě to nejde. Tak tam nebudeš, když budeš tady u mě sedět. Běž za Kačenkou, abys tam byl vidět. Tak, no, za Kačenkou, tak, hezky. Kači, co jsme si říkali, že pastelkama se neháže? Ne, pastelkama se neháže, pastelkama se maluje. Potom budou polámaný, Kači, potom budou polámaný a nebude se s nima moc malovat. No, a to je, když se s nima háže, tak jsou pak zlomený a nejde to s nima malovat. To se nedělá. Potom je ostrouháme pastelky. Takže jdeme uklidit pastelky, jo, když je hážete na zem. To se nedělá.